už je to chvíle, co jsem si přečetl nějakou pěknou knížku. A tohle to ruský sci-fi, to je fakt super. Nevím si, že se všem tak líbilo. Žít kromě toho, že je to zajímavé, je tam i spousta filozofických myšlenek. Když nad tím přemýšlím, tak filozofie je něco, co nás vlastně potkává pořád. Čistě z filozofického hlediska, je lepší benzín nebo diesel? To je věc, o který se lidi baví pořád. Stejně tak, jako se do dneška nedokáže dohnout, jestli je lepší jako šetřit anebo investovat, když už nějaký peníze máte. A vlastně Airsoft je taky plný filozofie. Když se nad tím zamyslím, tak furt se lidi hádá, jestli je lepší elektrika nebo plynovka. Nebo je lepší do CQB jít s krátkou plynovou pistolí nebo s nějakým elektrickým automatem. No a pak ty věční rozpory, jestli je lepší AKčku nebo M16. Jakoby každý nevěděl, že nejlepší je FAL. No a když na něm přemýšlím, je docela zajímavý víc zapřemýšlet i nad tím, co když se člověk dostane do situace, kdy si má vybrat AK nebo AK. A každou chvíli někdo řeší, jestli si má koupit levný AKčko od Číny a nebo drahý AKčko z Tajvanu. To by stálo za popřemýšlení. Je pravda, že to je velmi zajímavá otázka, nad kterou by stálo se zamyslet trochu víc. Já tu mám připravený dvě AK-74 od dvou různých výrobců. Zvolili jsme jedno čínského výrobce a jedno tajvanského výrobce. Za Tajvan se v této recenzi objeví nádherný LCK-74 od výrobce LCT. A čínské výrobce bude reprezentovat neméně hezké AK-74 CM48 od značky Sima. Koukneme na jednotlivé části těchto zbraní a já už nechám na vás, abyste v komentářích komentovali, která z těch zbraní je podle vás lepší a kde jsou u těch jednotlivých zbraní jejich přednosti a nebo naopak slabiny. Hned ze začátku bychom si měli říct o takových těch prvních dojmech, když ty zbraně poprvé vybalíte z krabice. Tady v popředí mám Simu, tady v pozadí je LCT. Sima na první pohled působí o něco hruběji, je to znát jak na jednotlivých částech toho pažbení a nějakých detailech, které si ukážeme později, tak ale třeba i na povrchovém provedení celé zbraně. Obě dvě zbraně si hlídají to, aby ty díly byly jednolitý, aby měly stejnou tmavě černou barvu. To splatí jak u LCT, tak u té Simy, ale LCT už se dává o něco víc záležet třeba na povrchové úpravě některých dílů, což vychází i z toho, z jakého materiálu jsou vyrobeny. A to je možná to, co by vás zajímalo hned na začátek. To je velmi častá otázka. Co všechno je na té zbraní kovový? Ta otázka je většinou nepřesná, protože kovový na těch zbraních je v podstatě všechno. Máme tady vlastně jenom kov a dřevo, nic víc. Důležitá otázka totiž u AK zní, co všechno je na té zbrani ocelové. Ocel a kov je sice na první pohled to stejný, ale všichni ví, že ocel vydrží mnohem více než kde jaký jiný kov. U těch AK vás asi rozhodně nepřekvapí, že kovový mají jak tělo, tak kryt závěru. To si můžeme ověřit tady jednoduše za pomoci neodymového magnetu. Tělo kovový, závěr kovový, to stejný u LCT. Kova je stejně tak i patka obou pažeb. To všechno je vyrobený z lisovaného plechu. Technologie té výroby je v podstatě stejná. Možná, že LCT si u toho udržuje nějaké lepší detaily, ale oboje dvě firmy část těch čepů imitují, část těch čepů využívají reálně. Zajímavější jsou ovšem další díly, které úplně obvykle ocelový nejsou. Například u Simy můžeme vidět, že natahovací páka závěru jako něco tam cítím, ale je možný, že to není páka, ale že to je přesně tak, že to není páka závěru, ale ten ocelový trn, který tu páku závěru ovládá. Ale samotná páka závěru je vyrobená z nějakého odlitku, patrně nějaká běžná hliníková slitina. Když se podíváme tady dopředu, středový díl, taky nic magnetického. Kouknuli sem, připojení trubice, nic. Muška, taky nic. Ano, tady už vidíme, že tlumič výšlehu už ocelový opravdu je. A když se podíváš na ty díly, tak ocelový je tady ta vrchní část té trubice, ta je očividně taky z lisovaného plechu, ale tady vepředu už víceméně nic. Opět je to jenom nějaký odlitý díl. Pokud se ovšem podíváme na LCT, tak LCT má ocelové už prakticky úplně všechno. Ano,
Natahovací páka je ocelová. Neskoušejte ji opravdu tady, protože tady je ten kovový trn. Tady vidíme, že je fakt ocelová. Stejně tak ocelový je i středový díl. Ocelový je i tady to napojení té plynové trubice, muška a samozřejmě i ten tlumič výšlehu. Stejně tak, tady máme ocel, protože to opět vidíme lisovaný plech a tenhle ten spodní díl je ale taky ocelový. To znamená, když to vezmeme hned na první pohled, tak v podstatě vidíme, že u LCT je opravdu všechno z ocely. Pro porovnání ještě tady kouknu třeba lučík, ten je u oboru taky ocelový lisovaný plech, ale u Simi tam v podstatě máte ocelový jenom tady to tělo, ten kryt závěru, přepínač a tlumič výšlehu. Zbytek je všechno prostě jenom nějaká slitina. Nejvýraznější částí obou dvou těch AKček, jak od Simi, tak LCT, tak je to dřevní pažbení. Když se podíváme postupně na ty jednotlivé části, což je předpažbí a pažba, tak to předpažbí třeba tady u Simi není udělaný úplně hezky. Není tak precizně udělaný. Vidíte tady stopy po kytování, stopy po nástroji, je to takový hranatý, je to udělaný prostě jednoduše, rychle. Stejně tak i to připojení není tady úplně skvěle slícovaný, je to vystužený ještě navíc nějakým plechem, někde se ty plechové části dotýkají, jinde zase vidíte mezeru. Je to celý prostě takový udělaný hlavně na rychlost a samozřejmě trošku s ohledem na cenu. Na druhou stranu na funkčnosti to nic nemění, furt je o předpažbí, nějak drží, funguje, stačí. Ale když pak kouknete na LCT, tak tam už ten rozdíl je vidět. Jak si můžete všimnout, tak třeba ta drážka tady nahoře tak je udělaná hezky kulovou frézou, je prostě ergonomicky příjemná, to pažbení se dobře drží. Je tam daný smysl pro detail, protože tady je třeba měděný čep, který v tom pažbení opravdu má být. Jo? To dřevo je prostě celý udělaný hezky. Je i moc pěkně slícovaný, ty mezery mezi těma kovovýma částma, dřevěnýma částma jsou úplně stejný a tady v té zadní části vidíte, že to předpažbí je opravdu z jednoho kusu, nijak se nehejbe, není tam potřeba nějaká dodatečná vzpěra. Zkrátka, tohle pažbení u toho LCTčka působí opravdu mnohem realističtěji a tak, jak má. Všechno zmíněné u předpažbí platí stejně taky u pažeb obou dvou zbraní. Když se podíváme tady na Simu, opět to dřevo je takový o něco hrubší, i když tady to není tak dobře znát jako u toho předpažbí, ale třeba tahle ta drážka, která měla být hodně výrazná i do hloubky, tak je relativně mělká, je taková neurčitá, ale furt platí, že třeba to lícování tady na tom kraji u té patky je v podstatě jako neúplně ideální. Tady to drží přesně na dřevě, tady zase to má nějaký odskok. To stejný platí i vzadu, kde dokonce vidíme nějaké stopy použití nějakého lepidla, možná nějakého kitu, aby to líp drželo. A ta pažba, jenom ždibíček o setinku milimetru cítíte, že tam prostě nějaká vůle je. Co mě trošku mrzí je, že tady ze zhora je prostě imbusový šroub a měl by tam být pravděpodobně šroub s plochou hlavou. Stejně tak si všimněte, že oko na popruh je takhle na boku a je upevněný dvěma křížovýma šroubama, což si myslím, že na tuhletu zbraň úplně neplatí. Nebudu tvrdit, že tohleto je špatně a že tohleto je dobře. To umístění těch ok popruhů, co vím, tak se lišilo u AKčka verze od verze podle toho, i který stát ho vyráběl, takže do této polemiky se nepustím. Přesto ale, když se podíváme na nějakou realističnost a preciznost provedení, opět se podívejte třeba tady na tu patku. Tady vidíte, že Sima má hladkou, plechovou patku, zatímco LCT zvolilo opravdu, má tady to vroubkování hezky, nebo zvlněný, to je hezky, a je tady i funkční to okénko na čištění zbraně. Což je podle mě moc hezký. Stejně tak provedení té pažby je mnohem preciznější, hezky to lícuje tady úplně rovnoměrně, máte tady opět tu realističnost, ty čtyři měděný, nebo bronzový, mosazný, netuším, čepy prostě kový, který v té zbraní mají být tak jako u originálu a i ta drážka je precizní. Nevidíte tady žádný stopy pokytu, broušení je prostě hezky udělaný a tady vepředu je to nádherně slícovaný, pažba se ani nehne, máte tady prostě stejnou mezeru od začátku až do konce a nahoře i pojištěnou pěkně tím plochým šroubem. Zkrátka LCT opravdu to pažbení udělalo mnohem hezčí, mnohem precizněji a dalo si záležet. Další moc pěknou ukázkou smyslu pro detail je vlastně celá ta středová část zbraně, to znamená celé to tělo a tyhle ty montážní lišty. To, co tady vidíte, jsou standardní montážní lišty pro příslušenství a puškohledy pro AK. V podstatě fungují obojí stejně a dalo by se říci, že jim není moc co vytknout. Opak je pravdou. LCT zvolilo přístup ten, že i tuhle tu montážní lištu udělalo ocelovou, zatímco Sima ji udělala opět samozřejmě i částečně z důvodu ceny z nějakého litýho materiálu. V praxi se nemusíte bát.
Představa, že by se vám kterákoliv z těch lišt ulomila, je podle mě jako nesmyslná, ta šance je hodně malá. Ale zase pro ten pocit a i pro to odůvodnění, proč je prostě LCTčko něco dražší, je právě proto, že i tyhle ty detaily se dělají ocelový. Samozřejmě obě dvě firmy vám udělají ocelový ten lučík, jo, tady to držení, tu pojistku toho zásobníku. Přesto i tady jsou drobné detaily a to je například v tom, že Sima tady použila nýty, což je super, protože nýt drží pevně, prakticky nemůže upadnout. Průšvih je, že může být šance, že by se vám někdy třeba mohl lehce povolit, lehce vymlít. A pak se s ním nedá nic jiného dělat, než to přenýtovat. U LCT to zase vyřešili tak, že tady dali imbusové šrouby, což úplně nevidím jako s nadšením, ale výhodou je, že třeba ten šroub si můžete dotáhnout, můžete ho vyměnit, udělat si tam třeba novější závit. Opět, v praxi to funguje víceméně podobně, ale je tady vidět, že tady prostě přibyla další operace. Nýtování je jednoduchý, rychlý, tady musíte vyříznout závit a tak dále a tak dále. Jo? No. Zajímavým detailem, který tady můžete třeba vidět, je potom i nějaký ražení, který u LCTčka je. A to je třeba tady lens, tady je nějaká značka, nějaký sériový číslo. Jak vidíte, u Simi tady vůbec nic není. Jo? Ona si s ním vůbec starosti nedělala. LCT naopak ano. Když se zmíním ještě třeba tady o hledí, tak LCT ho má opět celý ocelový, je tady dost silná listová pružina, podle mě tady je malá šance, že by vám někdy vypadlo a ty čísla jsou takový hezky, jemně, bílou barvou udělaný, drážka hezky úzká, působí to realisticky. Naopak u Simi tady vidíme, tady je prostě masivně udělaný velkým výrazným písmem, je to celý takový lehký, ta listová pružina tady jako drží, ale nějaký velký odpor neklade, nenadarmo velmi často se tohleto hledí ztrácí a i ta drážka je tady dost jako široká. Zase, funkčně nepoznáte moc rozdíl, ale to zpracování už je tam hodně znát. Když to vezmu z této strany, páky, ty jsou tady samozřejmě taky plechový. Tady o hopapu už jsme si víceméně něco říkali předtím. Jo, jak vidíte, tady je kovový hopap, tady je plastový hopap. To je víceméně v té středové části ty hlavní rozdíly. Drobnou zajímavostí, která vás hned nenapadne, je, když se podíváte, pažbička. Zatímco Sima má klasický plast, má i lehce zdrsněný povrch, tak LCT zvolilo velmi hladký, lesklý plast, který se spíš snaží podobat bakelitu, tak jak to bylo v podstatě u těch prvních modelů, než se začaly postupně nahrazovat pažbičky plastovejma verzema. No, ještě jsme si neřekli nic o zásobnicích. Zásobníky v obou dvou případech mají oranžovou barvu, i když v případě LCT je ta barva trošku víc do hněda. Původní zásobníky do AK se vyráběly z bakelitu, pak se přešlo postupně na plasty. Pokud si dobře pamatuju, tak ty oranžový by měly být bakelitový, pak se nahradili krátce těma vlastně plastovými, ale přešlo se pak na černý a ty už se používají do dneška. Rozdíl je asi zásadní v tom, že u Simi dostáváte vysokokapacitní točák na nějakých 580 ran, zatímco u LCT dostáváte 130 ranej tlačák. Já vždycky říkám, že tlačák je znamením toho, že značka chce být opravdu značkou a high-endovým výrobcem. Koukneme-li se na nějaký další detail na těch zásobnících, nedá se říct, že by něco bylo lepšího nebo horšího. Oba dva ty zásobníky jsou prostě plastový, působí víceméně stejně a tu se nemusíte ničeho bát. Já myslím, že u LCT je výhoda v tom, že stejně dneska většina lidí preferuje tlačáky a tak máte ušetřenou investici o jeden zásobník. Nakonec to v podstatě nejdůležitější, co vás asi všechny zajímá úplně maximálně. Jak je na tom Sima i LCT s výkonem a vnitřkem? Co se týče výkonu, je to prakticky identický. LCT má 135 metrů za sekundu s 20, Sima má 130. Nebojte se rozdíle minimální, protože zase Sima má oždíbíček delší hlaveň, zatímco Sima jí má samozřejmě o něco kratší. Ale rozdíl je, já nevím, 3 cm, 4 cm, neznatelný rozdíl v rámci nějakých střeleckých parametrů. Pokud se budeme zabývat vnitřkem, tak obě dvě zbraně stojí na Mechaboxu verze 3. LCTčko má 9 mm kuličkový ložiska, Sima se přiznám, že si už úplně nejsem, jaký jsou, ale jsou to taky ložiska. Ovšem, Mechabox u LCT je vybaven rychlovýměnou pružiny, což si mě chybí.
Také v LCP veškeré vnitřní díly jsou kovové, všechno je to hliník, má tam kovovou hlavu pístu, hlavu válce, je tam píst s kovovým ozubením a tak dále, tak dále. Všechno je kovový, opravdu prakticky všechno. U Simi tam je kovový trn a pak jsou tam některé díly samozřejmě klasicky plastový, hlava pístu, hlava válce a tak dále, tak dále. Samozřejmě u některých jiných AK od Simi se to může třeba trošku lišit, ale v podstatě počítejte, že ty díly jsou základnější a pokud budete chtít upgradeovat, budete muset část z nich tak jako tak vyměnit. Výhodou u Simi je už, že tam je kovový hop-up, u LCT je plastový, ale můžu říct, že z praxe pořád tvrdím, že nepoznáte rozdíl a pokud můžu něco komukoliv doporučit, neměňte hop-upový komory, buďte rozumní. No, jaké ponaučení z toho všeho, co jste teď viděli, si vzít? V podstatě žádné. Každá z těch zbraní má něco do sebe. Pokud jde o Čínu, máte tady palebnou sílu, která je srovnatelná se značkou, ovšem celá ta zbraň bude mít o něco nižší životnost, nebude tak vymazlená, bude mít pár nedostatků a samozřejmě v tom vnitřku se nemůže srovnávat s dvakrát tak dražší zbraní. Pokud se podíváte na LCTčko, je to zbraň, která je určená pro toho člověka, který opravdu chce používat intenzivně, používat často, chce mít zároveň opravdu vymazlený kvér, budou pěknou zážitost, na kterou se bude moct kouknout a jak si říká, za kterou si ostatní kluci otočí. Cena těch dvou kousků je tedy rozdílná. Zatímco si mu koupíte za 5500, tak tohleto pěkný LCTčko za 9221 korun. Je tedy na vás, za co z toho si připlatíte. Osobně můžu říct, za Simu se stydět nemusíte. Ale když si pořídíte LCTčko, tak se za váma nejenom, že každý otočí, ale každý si řekne, že tohleto je opravdu fanda Airsoftu.